Vítejte v instalační příručce pro eSIM na iPhone. Postupujte podle těchto jednoduchých kroků, abyste se úspěšně připojili. Bena, počkejte na e-mail od nás s údaji o vaší eSIM. Ujistěte se, že jste obdrželi a zkontrolovali všechny potřebné informace. 2. Ujistěte se, že je váš iPhone připojen k internetu přes Wi-Fi. Tímto způsobem usnadníte konfiguraci vaší eSIM. 3. Otevřete nastavení svého iPhone. Najděte a klepněte na aplikaci nastavení. Poté vyberte mobilní síť a klepněte na Přidat mobilní tarif. 4. Přidejte eSIM. Pokud máte QR kód, použijte fotoaparát svého zařízení k jeho naskenování. Pokud nemáte QR kód, klikněte na ruční zadání údajů a zadejte poskytnuté informace ručně. 5. Pojmenujte svou eSIM. Zvolte název pro svou eSIM, například eSIM dovolená, následovaný názvem destinace, abyste si udrželi přehled, zejména pokud používáte více eSIM. Nakonfigurujte eSIM. Nastavte eSIM dovolená jako hlavní linku pro hovory, zprávy a FaceTime. Při vyzvání nastavte eSIM dovolená jako výchozí možnost pro mobilní data. Ujistěte se, že je možnost přepínání mobilních dat vypnutá, abyste se vyhnuli dodatečným poplatkům. 7. Aktivujte eSIM v cílové destinaci. Po příjezdu do cílové destinace se vraťte do nastavení mobilní sítě a aktivujte svou eSIM dovolená. Pokud chcete, nastavte ji jako výchozí možnost pro datový roaming. Hotovo. Vaše eSIM dovolená je nyní aktivní. V případě jakýchkoliv problémů se neváhejte obrátit na naši podporu.